Gronot, Jánko. Já bych rád, bych tě pozval na rande. Ses přilepil nebo co? Myslím, že jsem neudělal úplně nejlepší dojem. Za takhle při přání, kouzelnej dědečku. Nechť, dnes není škola. Kouknu, kotel! Škola není! Nechť, tady začne padat sníh! Máme tři přání. No teda, měli jsme. Každé jedno. A ty máš to poslední? No. Tohle jsou moji vážení hosté. Mám tady rozjetý biznis. Nesplněný třetí přání. Například ty, například já, čo keby my dva jsme objali zem. Zdá se, že vyhovuješ mojim představám a možno neuveríš, dávno čo tam mám. Například ty, například já, čo keby my dva jsme našli svoj sen. Zdá sa, že vyhovuješ mojim predstavám a možno neuveríš, dávno ťa tam mám. Dávno ťa mám. Dávno ťa tam mám.